Dobrý den, dnes vám chci představit nastřelovací přístroj BST-2. Předností je malá hmotnost, štíhlé tělo, opravdu malá velikost této nastřelovačky při takové razanci, kterou dokáže. I při této velké razanci tato nastřelovačka dokáže mít opravdu malý zpětný ráz. Tato nastřelovačka je poloautomatická. Funguje tak, že při každém výstřelu musíte znovu stáhnout a dojde k posunu pístu do bodu výstřelu a posunutí nábojů do polohy také výstřelu. Toto nastřelení je vysoce pevné a mnohdy i předčí mechanické připevnění. Důležitý je dodržet návod pro použití, což je především, na což upozorním, při každém výstřelu, když máte nabitý přístroj, tak musíte přitlačit obouma rukama a musíte mít ruce v poloze povolené, ne propnuté. Pokud máte takto propnuté ruce, tak ty rázy přechází přímo do těla. Když je takhle pokrčíte, tak to máte jako pružiny vol. Je to pružené a při každém výstřelu vám ty ruce pruží a ty rány nejsou takové. Tato nastřelovačka má spoustu možností. Jedna z možností, tady ta guma, která je konická, tak umožňuje to, aby bylo co nejkolmější přistřelení a tudíž správné ukotvení. Ale v případě, že kotvíme profily nebo nějaké úzké místo, můžeme tuto gumu sundat. Máme další možnost vlastně nastřelování, kde ta guma nezabírá ten prostor, dostaneme se opravdu do nepřístupných míst. Je velmi spolehlivá, lehká, má opravdu malý zpětný ráz při té razanci, kterou dokáže vyvinout při použití síly nábojů od zeleného, žlutého, červeného až po černý. Černý je úplně ten nejsilnější náboj, který tam můžete dát do této mašiny. Další doladění výkonu můžete manuálně přímo na přístroji, kde si nastavíte sílu ještě přesněji, aby ten hřebík správně byl upevněn, aby nečouhal z materiálu, anebo naopak, aby nerozdrtil přistřelený materiál. Při tom přistřelování do betonu dochází takzvanému sintrování, zhutnění betonu kolem hřebíku a tím dojde opravdu k pevnému spoji. V železe je to případ zase trošku jiný. Tento hřebík vniká do toho železa. Vznikne tam rychlé zahřátí, rychlé sklazení. Říkáme tomu studený svár, kdy dojde ke spojení hřebíku a železa. Tím pádem ukotvení toho materiálu, který přistřelujeme. Ještě chci říct, že při používání hřebíků nad délky více jak 72 mm je potřeba tento hřebík zaklepnout předem do materiálu a potom ho dostřelit nastřelovačkou. Použití je opravdu všestranné od běžných hřebíků po hřebíku s podložkou, různé bloky na bednění, příchytky instalatérské, úchytky elektrikářské, hřebíky se závitem a tak dále. U BST-2 musíte dbát také na to čištění, které je tady potřeba dodržovat pravidelně. Je to po 2,5 tisíce ranách nebo po týdnu. Pokud s přístrojem pracujete častěji, tak po každé práci doporučuji vyčistit pro lepší funkčnost a pro plný výkon přístroje druhý den. Je to velmi snadné, kde tady dojde k tomu, že tady tu závlačku odjistíte pomocí tyčky, která je v dodání s přístrojem. To je takovýmto způsobem. Vtáhnete vnitřek přístroje, vezmete kartáč, vyčistíte vnitřek, potom vezmete nový kartáček, vyčistíte místo pro posuv nábojů a úderník, které je potřeba čistit pravidelně, aby nedocházelo k problémům při střílení. Tento vnitřek, jak jsem vytáhl, tak jednoduchým způsobem oddělím to na dvě části a udělám tu nejdůležitější věc. Vyčistím
vyčistím píst. Tento píst má písní kroužky, takže je důležité dodržovat tady to čištění, aby nedošlo jak u motoru zadření. Jo? Proto se musí píst čistit a mazat olejíčkem. Ty části, které se posouvají, tak ty čistit opravdu pečlivě. To ostatní samozřejmě je potřeba také vyčistit. Potom píst zasuneme zpátky po vyčištění. Stříkneme tam olejíček. Aby ten píst měl prostě volnou funkci a nedošlo k přidření nebo zadření. Potom čistíme i druhou část, kde je ten kartáč přímo na to určený do té mezery. Pokud je potřeba a je znečištěná i ta posuná část, také to vyčistíme. A potom jednoduchým způsobem otočením se dáme dohromady. Všechno musí jít zlehka. Ještě to stříknout lehce do přístroje, ale ne moc, abyste nenastříkali olej na úderník přístroje. Potom takto chytíme ten přístroj, tu závlačku držíme nahoru, aby se nám to tam nespříčilo. A tímto kolíkem, který je pro posouvání nábojů, tak ten musí být vždycky v pravé části přístroje. A takto pohybem prudce dolů zasuneme. Potom závlačku zavřeme a přístroj je připraven k dalšímu použití. Pokud je přístroj vyčištěn a připraven, tak můžeme přijít k samotnému střílení. Ještě před samotným střílením uděláme mechanickou zkoušku funkce přístroje. To znamená, natáhneme přístroj, přitlačíme, aby jsme slyšeli mechanickou funkci přístroje, že je v pořádku. Potom můžeme přistoupit k samotnému střílení. Zvolíme si vhodný náboj, který zasuneme. Zasuneme to po první drážku a zasouváme to vždycky delším koncem nebo šipkou dovnitř. Na každém hřebíku je vymezovací takovýhle plastík, který zaručuje, že ten hřebík je přesně na středu, aby při tom nárazu toho pístu vniknul do toho materiálu co nejkolměji. A tak je to z toho důvodu, že když ten hřebík tam dáte, otočíte dolů, tak vám nevypadne. Při tomto případě už můžeme přejít k samotnému střílení, a to je přitlačíme a vystřelíme. Je to přístroj, který je velmi odolný, má velmi dobrou životnost, spolehlivý. Co k tomu víc dodat? Pokud vám nebude vyhovovat tento přístroj, můžeme vám nabídnout ještě přístroj Diva 1 Premium. Tento přístroj je plnoautomatický, nic nenatahujete. Posuv pásku je také automatický, při každém výstřelu se posune sám. Tady je výhodou, že na pásku máte až 12 nábojů. Do tohoto přístroje, jak vidíte, můžeme použít i talířové moždinky pro kotvení fasád, polystyrenových fasád, když v dnešní době, kdy je potřeba zateplovat, tepelné mosty a takovéto věci nás trápí a především nám ušetří peníze, tak pro rychlejší upevnění je možnost použití tady toho hřebu, který vlastně po nastřelení zavřete a máte vlastně minimalizovaný tepelný most. Tento přístroj lze použít ještě se zásobníkem, můžete si sem dát zásobník na páskované hřebíky, kde máte vlastně už 100% automatiku, není potřeba nasazování ručních hřebíků do přístroje a můžete plnoautomaticky pracovat a nezdržovat se téměř žádným nabíjením. Lze to takhle jednoduchým způsobem montovat.
opravdu jednoduchá montáž a demontáž, kde změníte délku pístu, tyto proužky se vymění a toto je vlastně pružina, která zajišťuje to následné nabití toho pístu do polohy nataženo. Důležitá věc, která je u této mašiny potřeba na ní dohlédnout, je to, že tento kroužek, který je brzdící kroužek, tak je konický. Tento konický kroužek musí zapadnout na ten píst přesně takhle. Pokud byste ho otočili, tak dojde k poškození přístroje a musíte ho dát do opravy a následuje drahá oprava. Proto je potřeba dávat si na tento jedinou drobnost při čištění pozor. Jinak je to velmi snadno čistitelné. Řekl bych úplně jednoduché. Vyčistíte hlaveň přístroje. Vyčistíte posuv nábojů. Posuvní pásek. A pozor, další výjimka. Tady ta mašina se nestříká olejem. Tady ta se jenom vyčistí stlačeným vzduchem, vyfoukáte ten prach. Který tam je. To je tělo přístroje. Potom ještě musíte vykartáčovat ten píst. Zase je tady jak u auta, aby se nezadřel. Potom, pokud nechcete střílet hřeby na fasády, tak dáte kratší píst a sestavíte to úplně stejně. Sadíte do přístroje. Dáte jinou hlavu. Kroužek je stejný. A máte připravenou nastřelovačku na další střílení. Další věc, která je u nás patentovaná, to je plnoautomatická i vlastně v nastavení výkonu přístřelu, kde ta mašina si to dokáže upravit do určité míry, že tady máte rozsah vlastně toho střílení, je tady zelený náboj, žlutý a červený. Žlutý je z 90% nejpoužívanější a nejběžnější. Vždycky tím delším koncem dáváte dovnitř do přístroje a zasunete to do polohy prvního náboje. Potom máte přístroj připravený, při každém vystřelení pásek popojede, hřebík zajede do materiálu. Nemusíte štelovat výkon, je to plnoautomatická nastřelovačka, kterou máme, že vám ušetří čas a peníze a přemýšlení o tom, jakou sílu úderu tam potřebujete nastavit. To je asi všechno, co bych vám chtěl říct k Diva 1 Premium. Přeji vám mnoho úspěchů při prodeji a při používání našich přístrojů, které jsou opravdu špičkové.